Pracujeme zde se včelařským kroužkem od září loňského roku. Stýkáme se zde každé úterý, asi tak 1,5 hodiny až 2 hodiny, podle toho zrovna, co máme na práci. Před Vánoci a před Velikonoci děláme perníčky, perníkové chaloupky, které jsou velmi oblíbené, anebo i perníky do tlačených forem. Děti se učí i ty chaloupky sestrojit, ozdobit správnou polevou, jinak se učíme zpracovávat i vosk, z kterého si děti dělají svíčky buď to odlévané, anebo stáčené z mezistě. V zimním období připravujeme rámky a nástavky pro včely a jiné rukodělné práce, a v jarním období si děti zkoušejí udělat i vlastní oddělek, vlastní včelstvo, matku, vytočit med a všechny práce, včetně ošetřování nemocí, co ke včelařství patří.